Strana 22, cvičení 4, přečteme si zadání, napište pod sebe a vypočítejte. Tak, vidím tady čtyři sčítance v tomto sčítání, to opravdu hlavě nedáme. Takže musíme pod sebe 121 315 plus 214 000 pozor, 328, abych zapisoval všechny ty řády pěkně pod sebe, 316 000, 8, 87 000, tak pozor, to jsou desetitisíce a tisíce, takže tady nebude nic, 563, tak, máme krásně, Napsáno, podle pravítka potrháváme a počítám. 3 plus 8, to máme 11, plus 8, 19, 24 plus těch 5, 4 napíšu, 2 při počtu. Počítáte se mnou, aspoň trošku? 2, 6, 8, 10, 11.

67. Tak, tento příklad vyšel 739 214. No a vy máte v ruce tušku a papír. Tento příklad zapisujete pod sebe. No a počítáte a za chvíli po přerušení videa se podíváte na řešení. Tak máte, já když jsem si prohlížel tady to, tak tady mně to přišlo, že je to hodně náročné. 328 126 na zapsání, protože tady jsou různé počty cifer, takže tady je čtyřciferné a tady dokonce trojciferné číslo. A potom zase pěticiferné, takže to je velice náročné to napsat pěkně pod sebe. Tak, podařilo se vám to, bylo, je to takový zubatý, že jo? Tak, a kontrolujeme. Já to mám. Dobře, a vy? 361 337. Máte? Skvělý. Tak, doufám, že jste se poučili tady z toho, že vám to takhle neběhalo a že jednotky byly pěkně pod sebou. Desítky, stovky, tisíce, desetisíce, tisíce, i ty tisíce. Takže umíte? tak jestli už tady jste nedělali žádnou chybu, tak si myslím, že jste dobří v písemném sčítání svíce sčítanci.